Mi tam je to hodně rychlé. Jsem zakvářen. Tak jdem, hele, jo? Jo. Počkej. Dobrý, jdu. Dobrý. Co? Jdeme. Běž. Neboj. Dobrý. Hezký. Tak, teď si sedí do sebe spíš, a? Zapal si kameru? Jo. Tak jak se ti sedí? Pocka. Tady zatočíme malinko. Máme. Jo. To je krásné. Sedí v pokojíčku. Jo. Pokojíčku. Proletí ten brouk na ty kameře. To je podpora. Čarej posaže. Ježto, tak to se tě nedivím, že furt takový někam lítáš. No, no škoda, že nevystoupáme nahoru, protože je fakt slabý vítr. Tak uvidíme, tak poletíme teď jakoby na tom vítře. Dobrý! Poletíme na druhou stranu, protože klesáme. Ještě do líce. No, můžeme, ale snažíme se tam nenalet. Někam dál, když se to
furt, jo. To je akra. To Janička taky z toho byla paf, veď? Jo, tam byla hotová. První 10 minut, jo, tam je ječela tady, to je nesmírně. To ty si úplně v klidu, ty si úplně v pohodě, ne? Tamhle jak je ten kapka. Ty vlastně brouzdáš jenom ten kopec a je to takový nuda. No tak jako pro tebe poprvý jako jo, ale... Zkusíme ještě trošku naskoupat. Jo, malinko to couvne teďka. Tak zůstaň ležet. Dobrý, pojď. Tak, šikula. Jo, super. Dobrý. Dobrý? Jo, jo. Malinko to couvne teďka. Já se nemůžu stoupnout. Tak zůstaň ležet. Jo, já tak zůstaň ležet. Dobrý, pojď. Jo. Tak, šikula. No, super. To tady nějak bude plnit. Už se odepnout od tebe. Určitě. Ježiš, tak i když nerád, tak